Vy se 15 let snažíte, že to řeknu hodně lidově, jít po krku těm společnostem, které vyvádějí zisk. Špatně. Politikum. Mě na rovinu koncern není chyba. Koncern, já jsem už to říkal na začátku. Vy jste před chvílí řekl, že ten koncern, který spravuje tu vodovodní sítě, je démon. To jsem řekl já a já jsem vám řekl ano, ano, ale když přijde démon, já vám na to hrásně odpovím, přijde démon a bude mi říkat, pojď se mnou, nebo přijde nějaká lehká dívka, která vám bude říkat, pojď se mnou, ona, vy víte, že chce, démon chce váš podpis, vaši krev a dívka chce vaše peníze, jenom na vás, jestli jdete nebo nejdete. Největší problém nejsou koncerny, démoni nebo děvčata, největší problém jsou ti politici uprostřed. A na to, aby to fungovalo tak, jak to funguje, i s těmi démony, i s tím letím, tak samozřejmě musí být ti politici ochotní kooperovat a jít někomu na ruku bez ohledu na to, co se bude dít. To znamená být skorumpovaní. Tečko.